Dobrý den, my vás tady vítáme na ML Open 2022 na Paleckém vrchu a máme zde další hosta, zdrahového cyklistu Tomáše Bábka. A já bych se vás ráda zeptala, jak na vás tady celé ty hry působí, jako tady vnímáte atmosféru. Dobrý den, zdravím všechny, děkuju za přivítání pěkný. Já jsem hrozně rád, že vůbec něco takovéhohle probíhá v dnešní takové jako hodně výkonově orientované době, kdy na nic není čas, soustředí se hodně na výkon a na peníze. Tak je skvělý, že už je vlastně 11. ročník Emila a že tady můžu vidět sportovat lidi, kteří třeba 20-30 let zpátky bývali na okraji společnosti, ale oni do té společnosti taky patří, jenom prostě na ně nebyl čas. A teďka se to mění, hodně se to mění, takže je to super, já tady nejsem poprvé a jsem rád, že je tady asi 800 sportovců, celkem bylo registrovaných, přes 800 sportovců, takže to je úplně paráda. Nejsou to jenom Češi, je tady vlastně 16 národů. Takže jsem hrozně rád za to, že se tohle koná. Jo. A jak vnímáte výkony našich sportovců? Vidíte zde nějaký budoucí vrcholový sportovce? Já si myslím, že tady určitě se mezi nimi někteří, kteří to dotáhnou až na tu paralympiádu třeba, se určitě mezi nimi najdou. Nicméně myslím si, že by to pořád mělo být hlavně o té radosti z toho pohybu, takže bych na nikoho z nich netlačil, aspoň z mé pozice, protože já znám ten tlak z profesionálního sportu a chtěl bych asi, a myslím si, že to všichni i tak berou, co jsem mohl sledovat, že si to sem hlavně přijeli užít a když se z nich někdo v úzovkách vyloupne, kdo to dotáhne až na tu paralympiádu, tak je to skvělý bonus, ale zároveň je tohle velmi potřeba takovýhle akce dělat, protože kde jinde by se ti sportovci měli rekrutovat, nebo kde by se měli brát, než na takovýhle akcích. Takže určitě někdo se vyloupne z těchto sportovců, co tady byli, ale pokud ne, tak samo o sobě je to skvělý, že tady vůbec soutěží a pohybujou se. A vy jste před pár lety utrpěl velké zranění, takže se asi dokážete i vcítit do sportovců. Dokážu, protože v roce 2011 mě srazilo auto a byl jsem vlastně 3 dny v komatu a měl jsem vážnou zlomeninu pravé nohy a nebylo úplně jasný, jestli vůbec budu moc chodit, nebo jestli se na kolo budu moc postavit, dokonce jsem v nějakou chvíli si přál, aby mi tu nohu i amputovali, abych mohl závodit jakoby v tom parasportu. Takže to bylo velice těžký období. Nakonec se mi podařilo se zahojit, na to kolo jsem se posadil zpátky a začal jsem závodit mezi normálníma sportovcema. Tam se i začalo dařit, ale byl to pro mě takový moment, který určitě nezapomenu, a když tady vidím všechny sportovce, kterým se třeba ať už z důvodu třeba nějaké vrozené vady nebo z důvodu úrazu nepodařilo dostat se mezi ten v uvozovkách zdravý sport, tak je úžasný vidět, jak se dokážou realizovat tady. Ale je skvělý, že vůbec tu příležitost k tomu dostanou. Takže si to dokážu představit. Já vám moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju za rozhovor, děkuju za pozvání a doufám, že si ještě někdy nějaký rozhovor dáme spolu.